Takže to je 11. den naší expedice 100 letišť, 100 let československého letectví. Já jsem se tady musel trošičku schovat, protože je poměrně silný vítr. My jsme na prvním letišti dnešního dne, to je Skuteč. A je to zase klasické české sportovní letiště, má dvě dráhy, travnaté, jak za mnou vidíte, a trošičku takhle vystoupím a chvíli vám letiště tady předvedu. A Skuteč má dvě dráhy, 1331 a 0321, takže se to tady kříží. My jsme se dali na 1.3, protože ten vítr foukal teda na dráhu 1.3, takže to bylo asi to nejjednodušší. Jinak žádný provoz tady momentálně není, my ještě čekáme na vedoucího letového provozu, který se na nás přijde podívat, a potom budeme pokračovat dál po dnešní trase. Máme toho celkem hodně, takže se ještě za chvíli uvidíme. Jinak letiště na mě působí fajn, komunikaci jsme tady žádnou neměli, ale věřím, že pokud tady je, tak samozřejmě bude tak, jak ji očekáváme na dobrém sportovním letišti. Takže zatím se loučím a za chvíli se vám ozveme z dalšího letiště dnešního 11. dne. Zdravím!